Civilizace Starého Řecka byla vypěstěna ve zdech městských. Opravdu pak všechny moderní civilizace mají kolébky z cihel a malty. Ty zdi zanechávají hlubokou stopu v lidské mysli. Vytyčuje v našem duševním obzoru zásadu, rozděl a vládní, jež v nás plodí zvyk zabezpečovat všechny dobité statky tím, že je opravňujeme a oddělujeme druh před druhem. Oddělujeme národ od národa, vědění od vědění, člověka od přírody. To v nás živí silné podezření ke všemu, co jest zahradbami jež jsme vystavěli, a všecko musí těžce bojovat o vstup do oblasti našeho uznání. Naše indická civilizace zrodila se tedy v lesích a tento její původ a okolí dali jí odlišnou povahu. Byla obklopena širým přírodním životem, byla přírodou živena a šacena, a stýkala se velmi úzce a neustále s rozmanitými jejími stránkami. Snahou člověka nebylo nabývat, nejbrž poznávat, rozšiřovat své vědomí tím, že rostl se svým okolím a vnikal v ně. Cítil, že pravda je vše obsáhla, že v bytí není naprostého osamocení. A že jediná cesta k pravdě je úplné proniknutí naší bytosti všemi věcmi. Dosáhnout tohoto velkého souladu mezi lidským duchem a duchem světa bylo snažení mudrců v lesích Staré Indie. Základní jednota tvorstva nebyla Indii pouhou filozofickou úvahou. Pro ní bylo životním úkolem uvědomovat si a uskutečňovat veliký soulad v cítění i v jednání. Přemítáním a službou bližnímu, životní zprávou, vypěstovala svoje vědomí tak, že všecko pro ní mělo smysl duchovní. Indie cítila intuitivně, že podstatná skutečnost tohoto světa má pro nás životní význam, že musíme k ní být plně vnímaví a zjednat si vědomý vztah k ní nejenom z vědecké zvídavosti nebo touhy po hmotném zisku, ale poznávat ji soucítěním, širokým citem radosti a míru. V Indii se lidem ukládá, aby měli plně nazřeteli, že jsou úzce spjati s věcmi, které je obklopují, spjati s nimi tělem i duší, a že je třeba zdravit raní slunce, plynoucí vodu a plodnou zemi jako projevy téže živé pravdy, která je objímá ve svém náručí. Rozumět něčemu znamená nalézt v tom něco, co je naše. A právě tento objev sebe sama mimo nás činí nám radost. V lásce pocit růzností je vyhlazen a lidská duše plní svůj úkol mířit za dokonalostí, neboť překračuje své meze a sahá přes práh nekonečna. Proto je láska nejvyšší blaho, jehož člověk může dosáhnout protože jen v ní jediné opravdu poznává, že je více než on sám a že je zajedno s veškerenstvem. Je to docela všední zkušenost a přece je na podiv, že radosti a žaly těch, které milujeme, jsou radostmi a žaly našimi. Ba ještě více. Proč? Protože jimi rostebe protože jsme se v nich dotkli veliké pravdy, která objímá celý vesmír. Když lidský život vyvázne ze zmatku, nalezne v duši jednotu. Vědomí nekonečna se mu najednou stane přirozeným a přímým jako světlo plameni. Nekonečno nás spojímá do svého obětí jako otec a kráčí vedle nás jako přítel. Musíme se tázat, co je dobrota, co znamená naše mravní přirozenost. Moje odpověď zní: jakmile si člověk osvojí širší názor na svou osobnost, uvědomí si, že je něčím mnohem víc, než se právě zdá, začíná si být vědom i své mravní přirozenosti. Nutně se pak mění perspektiva jeho života, a vůle nastupuje na místo přání. Neboť vůle je nejvyšší přání širšího života. Života, jehož větší část je mimo náš přítomný dosah. Jehož předměty větším dílem nejsou před naším zrakem. Začneme rozeznávat mezi tím, po čem bezprostředně toužíme, a tím, co je dobré. Neboť dobré je to, čeho si žádá naše větší já. A tak smysl pro dobro vzniká z pravdivějšího názoru o životě, který počítá netoliko s tím, co je právě před námi, nebrž i s tím, co není a snad nikdy v lidském životě být nemůže. Člověk prozřetelný má na mysli život, kterého ještě není, má jej na mysli více než život, který tu je. Proto je připraven obětovat svou přítomnou náklonnost za dosud neuskutečněnou budoucnost. Neboť naše mravní síla jest síla, jejíž pomocí poznáváme, že život se neskládá z bezúčelných a nesouvislých zlomků. Mravní smysl Dává člověku nejen schopnost vidět, že osobnost je souvislá v čase, nýbrž také poznat, že nemá pravdu, omezuje-li se pouze na svou vlastní osobnost. Člověk je víc v pravdě, než čím je ve skutečnosti. Je v pravdě spojen s jedinci, kteří nejsou uzavřeni v jeho individualitě a jichž nikdy ani nepozná. Jako má cit pro budoucí já, jež je mimo jeho přítomné vědomí, také má cit pro své větší já, které je mimo hranice jeho osobnosti. Pravda je, že člověk není bytostí oddělenou, že má svoji stránku všeobecnou. A pozná -li to, je veliký. Žít Život dobra znamená žít život veškerenstva. Radost je toliko pro člověka samotného, ale dobro se dotýká štěstí všeho lidstva a všech časů. Ze stanoviska dobra radost i žal nabývají jiného významu. A to do té míry, že se radosti třeba i vyhýbáme a místo ní vyhledáváme bolest. A že i smrt sama je vítána, když dodává životu vyšší hodnoty. Z vyšších hledisek lidského života, z hledisek dobra, pozbývají radost i žal hodnoty absolutní. Dokazují to mučedníci v dějinách a dokazujeme to my sami denně v životě svým drobným mučednictvím. Vidíme tedy, že individualita není pro člověka nejvyšší pravdou. Je v něm něco, co je všeobecné. Kdyby měl žít ve světě, kde by jeho já bylo jediným rozhodným činitelem, bylo by to pro něho nejhorším vězením. Neboť nejhlubší lidská radost pramení z toho, že se člověk stává větší a větší. To, jak jsme viděli, by bylo nemožno, kdyby nebylo zákona všem společného. Jen objevujeme-li zákon a následujeme-li ho, stáváme se velikými a plně si uvědomujeme veškerenstvo. Pokud však naše osobní žádosti se příčí zákonu obecnému, trpíme bolest a jsme ubozí a malí. Viděli jsme, že chceme-li být silní, musíme se podrobit zákonům vesmírných sil a činně osvědčovat, že jsou to zákony naše. Tak, abychom byli šťastní, musíme podrobit svoji individuální vůli svrchovanosti vůle vesmírné a cítit v pravdě, že je to naše vůle. Dosáhneme-li takového stavu, ve kterém přizpůsobování konečna k nekonečnu je v nás provedeno dokonale, bolest sama se stane ceným majetkem a stane se měřítkem, jímž měříme pravou hodnotu své radosti. Lidská svoboda není svoboda být ušetřen strastí. Nýbrž je to svoboda přijmout hoře za svoje dobro. Učinit hoře složkou své radosti. To se může stát jedině tehdy, když si uvědomíme, že naše individuální osobnost není nejvyšším smyslem našeho bytí, že v sobě máme člověka světového, který je nesmrtelný, který se neleká smrti ani utrpení a který vidí v bolesti. Jen druhou stránku radosti. Kdo si to uvědomil, ví, že právě bolest je naším pravým bohatstvím dokonalých a že bolest nás učinila velikými a hodnými zasednout vedle dokonalých. Ví, že nejsme žebráci, že tvrdou mincí musíme platit za všechno, co v tomto životě má cenu. Za moc, moudrost, za lásku. Že v bolesti je zobrazena nekonečná možnost zdokonalování věčné rozvíjení radosti. Je velmi význačným rysem života, že není úplný sám v sobě. Musí se rozvíjet a výjít ze sebe. Jeho pravda je ve vzájemnosti vnitřku a vnějšku. Tělo, aby žilo, Musí udržovat rozličné vztahy k vnějšímu světlu a vzduchu, nejen aby životní sílu získávalo, ale také aby ji projevovalo. Stejné je to s naší duší. Nemůže žít jen vnitřními city a představami. Ustavičně potřebuje zevnějších předmětů, nejen aby měla potravu pro své vnitřní vědomí, Nýbrž, aby se mohla oddat činnosti. Aby nejen přijímala, nýbrž i dávala.